ao Crucible Neoprano, o uvádí film Pod hladinou oceánu. Ale nebyla to ta parkovací bojka? Hele, co to ta kurňa je? Pomoc, rychle pryč odsud. Hluboko pod hladinou rybí město, Krabova 29. Hlavní téma, chobotnice napadla rybáře. To musí víc říct kapitánovi Mušlovi. Hej, kapitán Mušlo, slyšel jsi už o té chobotnici? Jo, jdem na ní s nožem. Jo, na ní. Na ní, jo, pojď. Hele, nepohnul se tam ten korál. Jdu se na to podívat. A mám vás. Ne, pomoc. Konečně jsem vás dostala. Já tě zabiju. Jsem dobrý, jsem divý. Pan Mušlák velký, David Lesala. Kapitán Mušlák, Matyáš Straka. Chapadlon James, Tomáš Lusala. Animační tábor podporují Masarykova univerzita, Europa Cinemas, město Brno, Studio Skala 2015.